lidi, v tomhle kratším videu se podíváme na tuhle krásnou formuli. Formule ze stáje Alpine, je to další ze série 10 formulí LEGO. Vyjdou další dvě. Jedna je z F1 filmu a pak jedna Akademie, ale ta nevím, jestli vyjde. Tohle je moje 9. formule, už mi zbývá jenom 3, jestli teda bereme tu Akademii a F1 film. Si všimnout, že mi zbývá už jenom Racing Bulls. Postavím ten Alpine a jinak je tohle moje sbírka. Je Speed Champion, je 10+, nese označení 77248, má 258 dílků a koupil jsem ho dneska za nějakých 570 korun ve slevě. Jak vypadá ze zadu, tahle vypadá formule v realitě, to bude vypadat ze zhora, ale to si všechno povíme, až to dostavím. Se vrhnout na to. To rozdělat. Nechce se tomu ven, ale teď to vypadlo. Tady samozřejmě tenhle podvozek, pak tady máme hromadu nálepek, ale to všichni, kdo stavěli aspoň jednu z těchto formulí, znají. Návod a pak tady máme nějaké 6 pytlíků. 6 pytlíků, kde si můžete všimnout, že převažuje hlavně růžová barva, pak je tu pár modrých a taky černých. Tu máme 26, z toho třeba tady máme tyhle dvě na zadní křídlo, nebo tyhle na boky a je tu dalších spousta nálepek. Návod je zase klasický, jako vevnitř máme nejdřív takový povídání, jak vypadá v realitě a v LEGO a pak už jenom stavení. Jdu vrhnout na stavbu a zase se vám ozvu až někdy ve stavbě. Čistě teoreticky, koho vám tenhle jezdec připomíná? Samozřejmě je to paní, takže to v realitě nikdo není, ale koho vám to připomíná víc? Buď Piera Gaslyho nebo Franka Colapinta. Já si jdu zatím dát tyhle věci. Ježiš, já jsem vzal špatnou. Už to máme správně, tyhle věci si jdu dát sem do mý krabičky s těmahle vlasama a i klíčema. Ještě tady mám tyhle samolepky 2, protože myslím, že u Williamsu jsem nenašel jednu kostičku, takže jsem to nenálepil i zrcadlově na té druhé a to si pak najdu ve své krabici. Takže to mám zase o hlavu víc a můžeme to zavřít. Jdu vrhnout do stavení. Čau, zase jsem zpátky a už to mám dostavený. Tam hodím zatím nějaký fotky ze stavění a my se jdeme vrhnout na formuli. Poslední nálepka, kterou vím, byla tahle 24, která se nalepovala sem na tenhle chráníčko. Dále tady máme nějaké náhradní dílky, návod, tak se to jdeme trošku uklidit. Vysypávám do mý krabice s legem, mám 2, návod si uklidím sem a ty samolepky vyhodím. Formule má mega pěkný design, je celkově laděná do takové černo-růžovo-modré barvy, stavila se hezky, akorát, že jo. To vám řekne každý, ale tady střední část je vždycky jiná a tohle zadní věc, ale přední křídlo a zadní křídlo je úplně stejný. Ale to nevadí. Si tady na porovnání vzal tenhle Red Bull monopost a tady si můžete všimnout, že tyhle části jsou úplně stejný, akorát jsou jinak barevně ladění. Ještě takhle. Že úplně vidíte, že mezi nimi není žádný rozdíl, ale tady v tom trupu už si můžeme všimnout rozdílu. Tady je to dlouhý, tady je krátký, tady je to zase víc barevnější, tady je to zase nádherně žlutý. Prostě každá formule má něco do sebe. Doufám, že se vám tohle kratší video o tomhle monopostu Alpine líbilo. Nezapomeňte hodit like, odběr a u dalšího videa čau.